Zdravím vás lidi, moje jméno je Anlax a vy se díváte na další díl z Minecraftu, vašeho serveru Minecraft a duša teďka spadla dolů, snad se těhla s předhou. Já jsem se portl domů v pohodě. Myslím, myslím, že budeš... Myslím, že budeš psat ten a... Tentokrát tu je i Montex, takže pozdrav Montexi. Márek. Tak na můj revoluční pozdrav nikdo nemá. A jinak ahoj. Na jakým jste to byli místě? Jak? Cože? Takovým, jak jsem se tam připojil. Ne, já jsem dneska malinký, ty to korostou milínu. Držte hubu, cože? Já jsem dneska nezačal natáčet na svém balkonku. Tak to je jedno. Tady máš taky dobrý balkónek, s kterým jsem si skočil bančič. Dělali jsme let's play. Ale ten se nám tak jaksi nepovedl s Bluem, protože já jsem vyfailil... Máš tebi bloky, kdyby jsi zase pakal harakiri. Takže počkej, já jsem tak jak si to vyfailil. To je tady. Počkej, já budu teďka mluvit. Já jsem to tak jak si vyfailil, protože já jsem nevěděl, jak se dělá, aby je to zabilo pisnama. Ale potom jsem si vzpomněl a udělal jsem takovou opravu a už to jede. A potom jsme v tom let's play jsme ještě enchantovali, takže máme krumpáč silktáč. Jo, a taky jsme si představili enchanták v tom let's play. Jo, a... udělali jsme si farmičku na sugarcane a tady máte teda nějakou malou ukázku z tohohle videa. Takže doufám, že se vám to líbí. Tak rychle. Máte zapnutý zvuky v Minecraftu? No. Hoď mi nějaký blok, já už nemám. Já taky ne, Lukáši. Tak, Lukáši, dělej. Jo. Jo. Na koblu. Počkejte, já spíchám, běžím tam. Jestli mě sejme gaz, tak půjdeš. Ale počkej, Adame. Naš nejlepší věc. Když stojíš na místě, tak ti gás netrefí. Jo. Jsme hráli s Bluem ještě. Našli jsme Nether Fortressku. Takže dneska to bude v Netheru. Doufám, že se nám to bude líbit. Doufám, že se nezaučím do té lávy. Hej, ty jsi hajzl. Počkej, dělám schůdky. Tak dělej, ale rychlej, cežíš. Děláš to moc pomalu, máš placený. Počkej, jak jsi říkal, Duša, ne? Levná pracovní síla. Ukrajinec. Ale já jsem Montex. Oh, Blaze! A, jdu pryč. Čipoku! Au! Zapálil jsi mě jenom jednou trapáku. Oh. Oh, skeleton, vidr skeleton. A, proč je do mě? Oh, zapte ho, dělej. Já ho nevidím, ale tady je. Jasně, takový. A, proč je zase do mě? Jak? Já mám ho, ale hápek je umíral. Proč si myslím, že už jsem tady byl? Jo, tady si vyčořil ty. Jo, máme nether warty, nebo respektive já mám nether warty. Já si musím stěšit zvuky. Music. Jsem měl music na 100%. Dívej, když stojíš na místě, jak tě netref. Ale Lukáše, jo. já jsem stál za tebou. Lukáše vždycky. Není nějaký lagle? Já nevím. Já ho nevidím, já mám malou dohlednost. Jsme totiž daleko. Víš? Takže on stojí na místě, to se mi stalo taky, ale já mám teďka malou dohlednost, takže nevidím. Jak bych řekl Lukáš, dohlednost? Neboli render distant? Dobře, jestli chcete být doufám, že mě tentokrát dobře slyšíte, protože jsem si dal mikrofon blíž kuse. Au! Mám čestku! Ach jo, golden chestplate tak křesadlo. My máme strašnou smůlu na sedla. Prostě ale máme dva name tagy, takže si uděláme prase Anlaxe a slepičku Dorotku. Čau. Ej, počkej, pojďme tam někdo, prosím. A nevylívej na mě tu lávu, Lukáš. Ach, zase další dvě golden horse armor. To potom někdy uvidíte, až se mi bude chtít to dát nějak do kempu. Pozor, láva. You don't say, tyjo, jsme v nedru. Tady nebude. Říkejte, že jste oba dva uhořeli. Lukáš za chvíli uhořit. Strašně bolí hlava. Jedu prohledávat, protože bych chtěl celkem najít novou nezrpevnost. Tak jo. Prohledal jsem další dvě čestky. Co v ní bylo? Dva golden horse armory. Jeden golden chestplate. A jedno křesadlo. Toto je vážně krutý, to bych si přál k Vánocům. Nebo já ti potom dám tu křesadlo na Vánocům, nebo... Jo.
dostali své křesadílko. Montek se takovej ultra borec, který ví, jak se všechno vykraft. Teďka budu natáčet Montexe. On asi odešel, no, dobrý. Blue tady běží. Čestka! Blue. Dvě sedlo! Jo, dvě sedlo. Super, pro mě a pro tebe, Dušan. Lukáši, máš ne, ale hej. A my jsme s Dušanem teďka rozhodli, že... Ale Adam, je tady jedna čestka, to si vybereš ty, já tady jenom si mu vydrskala to, no. Lukáši, když tady nebyl, tak jsme rozhodli, že bude jedno sedlo moje a jedno Dušanovo. Tady si můžeš vybrat. Musí končit. A tabla je Blaze, tak ba. My gold armory. Takže Montex odešel. Já mám půl srdíčka, takže si asi jako... Nemůžeš mi dát jídlo? Jo, tady má. Tady jsou nedrvarty. Chci nejít. Takže jo, tady vidíte důvod, proč s Montexem moc nenatáčíme. Ano, protože on není vůbec na kompu. I když říká, jo, já tady zítra budu celý den, klidně. Ale čestka, sedlo a další golden armor pro mě. Super, další sedlo. Ne, já budu všechny golden armory jsou unlocked. For me. One for you. One for me. Čestko! Nech mi ho vybrat, prosím. Jo. Děláme unlock sobě. Sedlo a golden chestplate. Je, už jsem správný unlock. Mám nápad. Unlock si, kde seš? Blue! Unlock. Unlock! Aha, tady jsme byli, ne? Nebyli. Ale pryč, je tady Blaze a já budu. Ne, je tady Blaze powder, až k němu nejdu. Pryč! A půjde nevítr skeleton! Půjde taky! Promiňte, prochází. Sakra! Tady po mně 15 blazů střílí, já tady probíhám. Žiješ? Jo, dobrý, já utíkám pryč! Jde po mně vítr skeleton! Jsem mrtvý. Ach jo. Já přemýšlím, jak se Blue, hej, Blue, on si vzal můj chestplate! Dělej! Já nemám šanci! On si vzal můj meč! Hej, kde je kurně, jak mám vidět, kde je? Pomoč mi! To nejde! Počkej, neportuj mě, já se tady ještě... Dělej! No tak portni mě. To nejde. Tak se tam portni a portni mě, já chvilku vydržím. A pokud si máme mý věci... Zabohu. Jo, tady je nějaký týpek! Zabohu! Myslím, že jsem ho sundal. A teď jsem přizdal chvilku do tebe, tak za to se ti omlouvám, ale... A jsi mrtvej, ne? Aha, já mám všechny tvý věci, fail. Ty vole! Co to je? Spousta blazů! Mám svůj jastýr, hoď mi meč, prosím tě, a nějaký brnko. To jde. Co to je, sakra? Tenhle ten si budu opravovat, je to meč s notebackem a ty bocky si klidně ne. Hej, odnes to prosím domů, tady toho. Jo, to bych mohl, že? Unlocked bude dupovat svý koně Golden Horse Armora. Nechceš mi dát i meč, který není rozbitej? Díky. Ty vole. Hej, kámo. Tam jsou další tři vidr skeletonu. A tady je to. Tam asi nepůjdu jako. Jo, tady když nemáš náhodou ten páč. Mám. Tak vykop ten spawner. Krýmě! Zdrej! Mám to! Pryč! Zdrej, ty jo, taková sama. Tam tu jde! Kam mám jít? To je jedno. Já budu snad krýt. Pojď sem vidr skeletonku. Dobrý, jednou jsem sundal. Slepá ulice. Tak se vrát. Čau, Blue. Už se nebudou spamovat. Teď jenom vyzabíje. Kolik máš čestek? 5. Tak jestli chceš, tak tam můžeš dál hledat. Já si tady mezi tím. Nebo nebudem ochočovat koně. No ale jak se najdem zase tu pevnost? To je špatné. Tak sedlo máme, že jo?
No, to Blaze Rody taky máme. Druhou. A když tak já můžu napsat back a tam bych se tam měl potnout. Takže... jdeme si ochočit nějaký koníčky. Já tady radši jedno sedlo nechám. Počkej, já ti tady dám to. Já ti tady dám čas. Ale dej mi Soul Sand, prosím tě. Jo, já jsem tě asi všechno sedlo. Jo, v pohodě. Tady udělám takové strašně krásné políčko. Tak, jo. Jo, tady nějaká díra. Jo, to vlastně Lukáš zarovnával, že? No takhle to vypadá u nás na serveru, když Lukáš něco zarovnává, nikdo neví, že tam nic předtím nebylo. Že tady byla předtím prostě to o dva bloky níž, ale jako ví to jenom Lukáš. No, ten už to vlastně taky asi neví. To hnedka zuchne. Tohle jako, ale hodně pěkně vypadá, Adame. Když kolem toho dáš takhle jakože stone, kobo. To vypadá hodně dobře. No tak jo. Jo, Birbu, už si, počkej, ukazoval jsem ten tvůj barák. A to v tom nepovedem dnem díle, že? Takže by už si dostavil svůj dům. Střechu. Svůj Rest. Dům. Drži bubu. No. O, pokud se vám líbilo jakože adventure část tohohle dílu, tak určitě můžete napsat do komentářů. Líbila se mi adventure část. Já, Adlaxovi se líbila. Mně to teda připadalo osobně docela dost vtipný. Protože jsem to komentovala. Když se vyspat? Já teďka tady poskrýmu na naše šušinky. Štůj. Tady je dálek for unlocks. Tady je dálek for blue. Hej, blue, čekej. Ale to se dává do té čestky. A jo, to mi čestka dala to vlastně. Ach, tak vidíte, že tuhle tu farmu unlocks nedělám. Protože unlocks je prostě nejlepší. Jo, proto tu farmu neudělal. Spíš se? Jo, spínkám. Špím a něco se žiju. Obuju si batečka a ke dveřím. A tady budu dveře. A tam creeper. Bum. Počkej, kde je zaparkovaný Arnošt? O, ty máš Arnošta. No, ale já nevím, kde jsem ho zapomněl zaparkovat. Kde pak je můj blesníček? Tady je! Arnošte, kámo, jak ses měl? Hej, já si bežovýho koníška. Hnusnej zelený potvora. Kde seš? Já nevím, já jsem nikomu tak. Jedu na Arnoštovi. Nechceš mi hodit ten? Hej, Adame. Co? Nechceš mi hodit armor? Na koně. No ale jestli já nemáš. Já nemám, u sebe nemám. Hej, Adame, hej! Jenom tak mezi náma, tamhle tím směrem byly nějaký bežový koně. Oslík! Jo, to si ochoč. Čau. Oslo potřebujem. Jedu na oslíkovi. On vůbec nezazuje, je to šikovnej, on mě narátí. No, to je hajzlík. Počkej, já si musím zapnout party, to se bude. Mě má rád. Tvo, to je hajzlík. Minimal all, abych viděl ty srdíčka. Tak. Dělej srdíčku, ty pako. Máme 3 golden armory. Tři, budu mít 3 koníky. 3 bojový koně. Jednoho osla, ne, ale počkej, jde na osla nasadit vůbec ten armor? Ne, on má místo toho čestky. Koda, kde si ochočuješ ho už tady? Hej, ježiš, on už srdíčkoval a zhodil mě, to je hejzdy. A jedem! Jo, dáme závody. Co? Dáme závody, no, pojď. 3, 2, jenom teď. Ty už jedeš. A nikdo nedohodní paka. Nedohaj! Jeď pako! Jo, dobře, Arnoš! Kam se vlastně jede? K Adlak svýmu baráku. Jeď, pako, to dáš. Ne, jedeš po cestě, jsi diskvalifikoval. To už na tebe čekám. Spíš se tam, Arnoš. Víš, že koně i oslohe jsou dva bloky šedí.
Počkej, jo. Skočit? Skočím to. Ano, víš, že kuň skáče jenom jeden blok. Osel? Jo, osel. Osel skáče jenom jeden blok? Jo, proto se musí vykřížit skoče. Ale... A jsem tady u mě doma. Dobrý den, pane Blu. Víš, že nepřeskočí plot? Přeskočí. Osel. Můj je nějaký speciální, on to dokáže. Kurva, ale na to přišel. A teď zajedeme k Montexovi do baráku. Montex má v baráku koně? Cože? Ne, on má za barákem, ale mně se to pak bylo vypadalo jak... Jo, taky no, že jsem to neměla četlý. Unlock Stove. A já chci toho koně, co tam má Lukáš, protože já chci, ho chci křížit s tamtím. Ale já chci bežovýho. Já ti ho pak někdy dovezu. Já budu jezdit na prasetě. Ach, jak na tom serveru, ne, jak pre. Prase jsou chytrý. Prase, ty jsi debil, ty jsi mě zhodil do hlavy. Víš co je docela poser, Adame. Jako sice je pěkný, že chceš jezdit na praseti, ale nemáme prut smrkvý ani mrkev. S bohem pako. Co, našel z béžovýho koně? Ne. A koho? Neřekl. Ach jo. Počem ti potvrdu. Proč bych se na to kurňa měl dívat? Ty se na to nikdy nedíváš právě. Tak se na to někdy koukni. Tak aspoň no, vidíte, že ty zhlédnutí nemáte z toho, že bychom se na to dívali 10 000krát. A nebo ty lajky vůbec ani jeden z nás nedal like. Takže jako... Dobrý, jo. Takže to má 2 lajky samo o sobě. A za to strašně děkujeme. Jde vidět, že se ale... nám to líbí. Už srdíčko je. Může jich být samozřejmě víc. Za to bychom byli ještě víc rádi a natáčeli bychom častěji. Jo, rovno čert, děkuji. Vidíš, jakýho koně mám já? Fuj, straka. Kolik skáčeš? Černo skáče. Pojď to skřížit si bílem. Jumper. Jdeme skřížit. A já jsem hlavní křížečko, měl, že je budu křížet. Jumpera a to. A nebo to, chceš ten vykřížet? Ten je tady můj. Jo, já ho chci akorát, že vykřížit. Z jumpera? Ty jsi spodáváš sedlo? Víš, co je fail? Co? Že to budeme se dělat z jablek golden, protože nemáme to. Ano, my nemáme vlastně ty mrkvy. Ale to je jedno, to není ze styka. A to je složitější, ne? Ty jablky. No, je to víc ze zlata. Ale jako zlata máme dost. To musíš ale jablek... zlatý bloky. Ne. A jo, musíš těch... Ne z nugetu, ale z... Z ingotu. Já mám jedno jabko. A nemáme druhý? No, já mám jedno. A nemáme druhý? Já ho nemám. Tak můžeš zajít se někam projít s tím sekerou. Sekera osu. Ach jo. Jo. To si necháváte čemu se smějí. Tak sekera 8 je jeden hráč na jedné hře. Já už vím, který armor si dám. Diamantový. Lidi vy se. Diamantový si dáš, já to vím. Oho, blue kůň. A jedem. Takže já jedu na dřevo. Ne. Snad nezabloudím. Ten blue kůň vypadá úplně úžasně. A I feel good. Blu, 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 blu. Ach, vidíš, tak to si můžu projet. Hej, kam odcházíš koni? On mě tak nemá a já jdu, pomalu svážit všechny koně z širokého okolí. On má strašně málo srdcí, ale skáče hodně. Ten můj má tak jeden řádek. Můj má stejně jak já. Žádný jablko prostě. Jablko nepadá daleko od stromu, nebo jak to říká. A když je unlock strom, tak jablko nespadne vůbec. Ach jo. No, žádný jablko, zkus to ty blujdo. Cože? Zkus to ty blujdo. Vale. Ach jo.
Ne, musíš jich nakopat víc, skat nějaký krypostan. Kdybych ho našel, ale já už nemám sekiru, jinak bych tě žil daleko. Tak si hej! Tak... Když jsem ho zaparkoval dovnitř. Nebo snad ne? Je to bůh! Přemýšlej. Co jsem to chtěl? Dej mi jídlo, dej mi jídlo. Dej mi jídlo, nebo ti... Boty. Jak? A což je zase, jo, a zemřel jsem se svýma věcma. Byla... Kdy vlastně? Jo, to bylo jak jsme nenatáčeli. Jsme hledali sedlo. A hledali jsme ho v opuštěném dole. No. Pro Anlaxovi věci to nebyl dobrý nápad. Ale já jdu do naší té XP farmy. Jo, kdyby ti spadlo. 24 a to řek. A půjdu na to, na Fortune. Anlax má na tabletu. Ano. Takovou speciální aplikaci. Kdy si to rozjistí? Která vám řekne, co budete mít za enchant. 24. Efficiency 3, Fortune 2 je 16,8%. Ale jako, a ale... Silk tačí 9%, takže jsem dobrý, hej. Fortune 3 taky jde, ty. Ne, kašli na to. Co? Adame. To asi by je moc nebavilo, jakože celé let's play trávit v mobtrapce. Tak jo, myslím, že všichni, kdo to teďka pochopili, jak jsme to mysleli, že teďka Unlux někam půjde, tak Creeper! Tak si řekli Creeper! Tak si to přetočí. Chápeš, tak já nasedám na koně a vedle mě Creeper. A já na něm ještě neměl daný. To je hnusný kůň, jako můj zadek. Hezký zadek. Já sbírám koně z okolí. Udělej mi tady nějakou věc na koně, ať potom můžu... Potom uděláme stále. Nebo spíš potom Unlux udělá stále. Protože zase všichni budou zbít na tom, na počítači, že jo. Jako Mantex. Přijde ze školy. Ježiši, já musím jít. Chudáč. Kdyby jsme sem dali chair plugin. Běžeš do hajzlu s chair plugin. Tak ale jak jestli... bychom si jít jste se divíte, proč mi mám rád čer plugy. Tak vám to drblu vysvětlím. Takže, duše nestuj a řekneš nám tu povídku. Dobře. Jednou jsem si sedl na židličku a spojil jsem se na jednom serveru, kde jsem byl admin. Jenomže, když si sednete na čer, na sedačku a odpojíte se, tak vám to dá takový permanentní ban a nemůžete se už tam nikdy připojit. A ani ho nemůžete zrušit. Taková je historie chair pluginu. Že ne, nedělejte to. Nebuďte takový blbej jako Blue a nesedejte se na židličku a pak se odpojíte. Nevím, kdo to pak udělal. Nevím, kdo to pak udělal taky. Tak jako, sorry, že se připojím a najednou, že se sednu a najednou se rozpadne, jako. To není moje chyba. No, dobře, tak Adlex to udělal taky, že se připojil a pak to. A pak se odpojil. Takže je to bylo docela komický. Taky dostal ban, takže server byl zrušený. Doufám, že ty lana budou stačit. Lana, víš? Jo, přece v minulém díle jsme říkali, že Blueovi a Montexovi vadí moji nejinou činu, takže Unlux Play jim strašně vadí, nevím kvůli čemu. Takže chtějí, aby jsme měli nějaké společné jméno, když natáčíme dohromady. Tak... Co si o tom myslíte vy? Napište to do komentářů a udějte Blueovi radost. Ne, udějte Adlaxovi radost, že mu necháte jeho nádherné jméno a napište tam, neměňte si ho, ne. A pokud chcete, aby jsme měli jináčí jméno, tak napište do komentářů, jaké. A podle toho, co bude mít nejvíc lajků a co... Ale s tím se nikdo nebude srát to vymýšlet. A no tak jako třeba jo, víš co, naši fanoušci. Našich 10 fanoušků, který sledovali za den video. Tak ježiši! Jsou kámoši! Kámoši, čau! Kámoši, co tady děláte? To je armáda! Jdou do návštěvu, hele. To je armáda! Já jsem ti říkal, že začnu svazovat koně z okolí. Potom uděláme naši
No, náš, ježiš, náš automatický taháč. Počkej, uděláme to teďka, dej mi toho. Počkej, já si ho schovám. Jaký automatický taháč? Já jsem to vymyslel. A dej mi lano a sedni si na koně. Jo, mám dobrý. Dej mi lano a sedni si na koně. A jo, to zase něco bude. Odjeď trochu dál. No, stačí. Ne tak daleko. Počkej, ne, no co ještě koleje. Dej. Já nechci jet za tebou. Pojď smůlu. Kde jsou koleje? Tady, jedno koleje. No, takže dáme tady tohle. Snad to bude fungovat, ještě to není otestováno. A jedeme. Tak něco, tak to nefunguje. Jsem myslel, že bude takový autíčko. Ale můžete si sednout a tak se dívat na Blue, jak jezdí. Jak nemůže, jak může jezdit jenom do kola. Tak nic, tak to nefunguje. Ale máme chycenýho Blue, takže to je dobrý. Hej, on mi čorl. Takže... Odpoj to a vrátím ti voz. Dobrý, nevrátím ti ho. Nejdu. Pojď, tak jo. Jo, teď jsem v nedru. Pojď. Chce docela fajn. Ne, ono se to přetrhlo. Že na koni se do nedru nedostaneš. Moje lano. Ty jsi mi udělal lano. Jsou tady tři vičky, já jedu pryč. Jo, ale kuře. Máme takovou krizi jídla. Ježiši, co to je? Ej, jako ty mi tady necháš, jo? Co? Tam to spas, chudáka. Spider Eyes napadlo. Jo, jdeme to udělat, ne? Jdeme udělat nějaký potiony. Takže Blue jde udělat nějaký potiony. Takže unlock them. Ale někdo tady... Jak se dělá ten potion stay? Já bych to dal, ale to... Ještě pryč, já to budu dělat, ty nevíš. Počkej, máme tady furt 24 nebo víc. 24. Tak já ti řeknu, co máš dělat. Nebo to tam nachystám a ty to pak ukážeš. Jo. Tak sem, máš ten breathing stand, nebo ho mám vytvořit? Ne, já nevím, jak jsem dělal. Víte, Minecrafták. Ojoj, zdraví vás, Minecrafták. Ale Minecrafták. Ahoj, zdraví vás, Bluecrafták. Bluecrafták, takže já jsem Bluecrafták a já jsem Xcrafták. Takže, jeden blazer dáte nahoru a pod to dáte tři, teda do prostřed. Jo, už to vidím. Držu, budu prostřed, dáte blazer a pod to dáte tři cobblestone a objeví se vám takováhle tento noc. A vypadá se jako vodárna. A jdeme hulit. Unlock si toho vado. Jdeme, počkej, takže tohle je tutoriál Blue a jak udělat potiony. Víš o tom, že tady máš vodu, ty magory. Ne, prostě řeknu Adlaxovi, já chci vodu, ne. Stejně mi zahází mou sugarcane farmu. Tady to vypadá strašně nebylně. Ty to je kvalitní. Řekni, jaký poťák chceš. Uděláme si na to, na neviditelnost. Pamatuješ si to? Potřebuješ ten mundane, ne? Ne, musíš tam dát, počkej. Nedrvárty. Ale počkej, potřebuješ ten mundane. Ne, já nevím. Dáš tam nedrvarty, potom tam dáš, myslím, spider eye, nebo... A potom tam dáš... Jo, já vím, jak se to dělá. Ale ne, to nemůžeme udělat. Nemáme mrkev. A jo, vlastně, no, zlezím na ty mrkve sitno. Tak uděláme na rychlost. Na rychlost, takový trap. Ne, tak uděláme to. Proti ohni. Jo, proti ohni. A budeme se koupat v láve. Jo, a tím zakončíme dnešní let's play. Takže na poťák proti ohni. Potřebujete tam první rád nedrvart a pak tam potřebujete hrát a hodit magma cream, vypadá to jako to, co jsem hodil s Unlaxovi. Kraftí se to, když dáte blaze rod do inventáře, jak se vám z toho udělají dva blaze powdery. A když zabijete toho, jak se jmenuje taková ta zelená kostka? Magma cube. Ne, taková ta zelená kostka. Zelená slime. Jo, když zabijete slime, tak vám z něj vypadne slime ball. A když dáte slime ball a pod to dáte ten... Blaze powder, tak se vám vykraftí
magma cream. Ten, když dáte potom nether wartu do toho craftingu, tak se vám z těch avart plošňů, který zatím nic nedělají, udělá poťák na ohnivzdornost. Já nevěděl, jak to mám říct. Tak a teďka, to budete mít myslím na 3 minuty, no a to je docela málo, takže tam švihneme redstone a tím to zdelšíme. Jsi to počořil, co? Na hlubu. A Max čořič. Co si to na mě zavaluješ? Já říkám pravdu. Asi bych ty koně měl zaparkovat někde jinde. Ježiši. Foťák. Hej, ano, taky. Tak si teda musím to nalaguje. No dobrý, se mi to laguje, to nekřikl jsem to. Nechci zaklepat, to vem si jeden poťák a dočíme. Tak jdem se kopat dva. Takže, jak se koupat dva? Musíte si udělat asteknou tady slepičku do nadru. Já jsem si tady omylem jsem zmáčkal pravý tlačítko a netrefil jsem se zase na poťák, takže jestli si chceš ukázat to, co se postalo ze sousedy. Ježiš, tak... my tady máme krávu a slepici. To je možný. Ale Adlaxi, zdáš naše pravidlo. Jsou to dezertéři. Zabít. Nejsou to dezertéři. Já ji nemůžu zabít. Ale já teď v tom portálu ještě budu. A, dobrý. Takže, tak. Napijete si takhle. Kolem vás dáte, se stanou takový bubli. Jak se koupat v hlavě. Dáte pravý čudlík a... Uhu! Musíte, bez tohohle poťáku to nejde. Jo. Hej, Blue, najdi mě. Hop. A jako... Měl bys plavat. Kombinace, co se nedoporučuje. A přitom, když se koupáte v lavě, tak se nedoporučuje mít night vision. Přijdete o oči. Jo, a ještě se nedoporučuje mít to. Mít tenhle pohled. Dejte si radši F5, je to cool. Já mám normální pohled a je to v pohodě. Oheň. Ale ten oheň je tam teda docela dost nepříjemný. Právě. Takže když si dáte F5 a budete mít zezadu pohled, tak je to lepší. Hej, vypadám jak debil. Jo, to jsou teplý lázdě, kámo. Plavím potom to. Já vyplavím nahoru, počkej. Adlox, plave. Já vím, jak zrychlit. Já se trlo. Sakra. Pojď, Adloxi. Adlox, plave. Kam to vede? Nevím, nahoru, na nějaký tento noc. Tak dobrá, tak. Na jak dlouho to ještě máme, kouknu se. A ty nevíš, jako já jdu radši pryč. Já vyplavu jako a končím, protože já jinak uhořím. Na jak dlouho to máme? Už jenom na minutu. Cože? Jo, koukni se. No 6 minut. Ty jsi jajzlo. Já nejsem majzla, jsem naprosto normální. Oooo, hele, je to tady hore. To mi došlo, hle. Plavím úplně až nahoru, nebo to zůstáváme tady? Staneme tady. Okay. Takhle je dobrý se dostat prostě někam nahoru, ale furt hořím. Ale furt hoříte. Takže, hej, Anaxi. Ještě jedna věc. Teď doufám, že to nevyfejlím. Když skočíte do lávy, tak vám to nedá damage, jak už je dopadne. Fall damage, a pak vám trvá další dobu, než vypadne. Dobrý. Hej, Unluxy, najdi mě. Víš co je blbý, že vidět tvoji berovku. Ne, najdi mě. Hej, Blue, kde seš? Sakra. Co když se jednou Particles, uvidím ten oheň. No já si dám F1 a to bude cool. Ne, to furt je vidět. Víš, že ti nedošlo, že už jsem doma. Aha. Care home taky. Takže dobře jsme si zaplavili v lávě. Hodí se to, protože vám to spálí všechny tělesné nečistoty? Ano, takže protože Blue se žádný ani jeden den nesprchoval, takže teď udělal velkou čistotnou operaci. Vládnu. Takže Blue, pojď za mnou, sedneme se na naše koně a ukončíme díl. Opovaž se mi vzít mýho diamantovýho. Ještě, že sakra na něm nejsem. No, takže.
Počkej, to prdele, já do něj. Doufám, že se vám náš... Čekej! Nedro, Koňo, Potiono, díl líbí. Adventure. Bluo. Montexo odpojo. Hej. Hej, Adlaxi, hej. Víš to? Víš to? To je moje ultra stavba. Takže dejte like, dejte odběr a komentář. Pro Blue, čau. One for Blue.